S kufrem a s tyčema. Ne, já si to tam chci hlavně užít, chci, aby mě to skákání bavilo, aby to šlo a odlítám, myslím si, že s dobrým pocitem. Není to takové, že by se v poslední době nedařilo a člověk by nevěděl, co od toho čekat, právě naopak. Mám z toho docela dobrý pocit, takže s tímhle odlítám do Göteborgu. Samozřejmě dostat se do finále a když už se člověk do toho finále dostane, tak tam se opravdu může stát cokoliv, takže postup až do finále. Všechno ostatní by bylo zklamání. S tím udělat osobní rekord a budeme doufat, že osobní rekord by mohla být Mirelle. A s čím tam jedu? No, je nás 24 soupeřek jenom, takže nám asi odpadne semifinále, takže by asi rozběh finále. Tak určitě bych to finále jako chtěla, ale uvidíme, jak to bude. No. Musím běžet co nejrychleji, to pojede do cíle a uvidíme, jak budou připravené soupeřky. Tak samozřejmě ta největší je vyhrá, ale stačí, aby i medaile. Tak ambice, tak hlavní je pro mě cíl se dostat do finále a tam potom se uvidí, jak se bude vyvíjet ten závod, ale jak říkám, chci hlavně si to tam užít, protože je to takový zpestření pro mě ta hala, takže asi tak. Tak s čím odletám, tak chtěl bych určitě dopadnout lépe než v loňské sezóně, jak v hale, tak venku, takže určitě postoupit do finále a potom už to bude otevřené, to finále. No. Je nás tam teďka hodně kluků, co máme přes 2.30 nebo 2.30 a víc, takže to bude takový docela... Ty medaile prostě, ten boj o medaile je otevřený, no, takže uvidíme, necháme se překvapit.